Dámy a pánové, já bych vás chtěl jménem mikroregionu Litomyšlsko Desinka co nejsrdečněji přivítat na dnešním odpolední. Doufám, že se budete perfektně bavit, že se vám to bude líbit. Chtěl bych poděkovat obci Lubná za přípravu sálu a zahrádkářům za jejich perfektní výzdobu. Takže poprosím o potlesk. A vám všem bych chtěl popřát krásný zážitek z hudby a to dnešní odpoledne si náležitě užijte, ať se vám to líbí. Díky. Thank you.